Občané, zachovejte klid a rozvahu. Nehrozí žádné nebezpečí. Zamrznutí pekla je jen dočasné. Situaci máme plně pod kontrolou a sražení provizí Apple na polovinu neznamená apokalypsu. Alespoň ne v následujících 90 vteřinách. Apple od roku 2021 sníží své provize z App Store ze 30 na 15%. Velké vítězství Epiku to ovšem není. Sleva se týká pouze vývojářů, kteří za rok vydělají méně než $1 000 000. Podle analytiků se tak novinka týká 98% vývojářů, kteří generují jen 5% tržeb. IO Interactive, tvůrci Hitmana, oznámili práci na nové hře s oficiální licencí Jamese Bonda. Projekt má zatím kódové označení Project 007 a můžeme se těšit na originální příběh o začátcích známého agenta. Včera bohužel nevyšel Cyberpunk, jak bylo v plánu, ale dostali jsme aspoň nový Night City Wire, který přinesl to, co všichni chtěli. Hodně Keanu Reevese. Mimo něj tvůrci ukázali i systém Jolly, jenž se stará o lip-sync ve všech jazykových mutacích. Ředitel Sony Interactive Entertainment Jim Ryan se před několika měsíci vyjádřil, že pro PlayStation se neplánuje nic jako Xbox Game Pass. Nebylo by to prý udržitelné. Současná kolekce 20 PS4 her v rámci PS Plus ovšem naznačuje něco jiného. A Ryan i řekl, že pro nás má nějaké novinky, ale ještě ne pro dnešek. Na oficiálním Twitteru Far Cry 6 se objevila zpráva, že chlapec Diego z traileru je skutečně vás. Ovšem přímo pod tím je, že oficiální zdroje tvrdí, že je to lež. Podobně Twitter označuje lživé zprávy, zde to ovšem je přímo v těle. Takže co si máme myslet? Vývojáři Among Us se pochlubili s prvním screenshotem nově chystané mapy. Ten ukazuje mimo jiné schůdky. Dále vývojáři naznačují, že Game Awards 10. prosince je trošku sus. Možná se tam tedy dozvíme víc. Snad tedy Geoff nebude impostor. Uvidíme se u dalších 90 vteřin. Jsem moc rád, že jste tady vydrželi do samotného konce. Mám pro vás totiž dost děsivý zprávy. Konečně se mi asi podařilo zjistit, kdo by mohl stát za zmizením Fioly. A vypadá to, že se jedná o organismu... Oh!